Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u našeho Facebook live streamu. Zdraví vás Roman. Dobrý den. Petrman. A my vedeme teď aktuálně tady u nás v Červě ve společnosti Cerva Group vedeme Facebook live stream. Co je Facebook live stream? Každý 14 dní, 3 týdny, měsíc se vám snažíme stále nosit nové idei do videí, kde se vám snažíme vždycky představit nějaký riziko a na to riziko vám představit potom, jaký produkty byste na něj mohli používat. Protože my ty produkty vyrábíme, takže to je to, co nás živí, ale chtěli bychom, abyste věděli, co jsou ty rizika a jak si zvolit správný produkt na správnou danou činnost. To, co je důležitý říct, tak je, co jsme probrali minule, protože takový krátký opáčko s Romanem by se určitě hodilo. Minule jsme probrali to, co je rozdíl mezi bezpečnostní a pracovní obuví. Roman by vám teď ukázal, jak vypadá bezpečnostní bota. Bezpečnostní bota vypadá přesně takhle. Je to obuv, která se skládá z podešvy, ocelové špice a planžety proti propichu, na hřebíky a tak dále, třeba na stavby. Bezpečnostní teda znamená, že to tam má ty bezpečnostní prvky, Přesně jsme říkali tak. minule. Musíte koukat na ty videa, abyste o tom taky něco věděli, abyste věděli, jak vypadá bezpečnostní špice, jak vypadá planžeta, kterou si máte vzít, když pracujete v logistice a jsou tam ty hřebíky, abyste si to neproplíchli, jednoduše řečeno. Dneska jsme si řekli, že vám ukážeme produkty, které opravdu hezky vyrábíme a jsou na to uspůsobený. To první, co bych chtěl zmínit, že každá bota, i třeba ta bezpečnostní, může být botička, která nemusí stát vůbec obrovský peníze a můžete ji použít, vy co pracujete ve společnosti, kde potřebujete agenturního zaměstnance, nevíte, jestli tam bude dlouho, nebo tam bude, nejlepší, když tam bude dlouho, ale když tam bude jeden den, odejde, tak vy ho musíte vybavit. A na to potřebujete botu, která splňuje bezpečnostní pravidla. Ty bezpečnostní pravidla musí splnit každá bota. Máš tu nějakou botu, kterou bychom mohli ukázat, že by se na tohleto hodila? Tak. Ukázal bych přímo tuto obuv, která se samozřejmě dělá v sandálu i v kotníkovém provedení. Je to jedna z nejlevnějších, nejlevnější obuv na českém trhu, takže pokud budete mít zájem, tak nás můžete určitě kontaktovat. Takže to jsme splnili, o ní víc mluvit nebudeme, protože je prostě nejlevnější, ale splňuje všechny bezpečnostní požadavky. Má tu kapli, má tu planžetu, můžete ji použít právě na tenhle typ práce, když to dáváte, řekněme, personálním agenturám nebo zaměstnancům z personálních agentur, o kterých nevíte, jestli tam budou dlouho nebo nebudou. Takže za to díky. A teď bych chtěl vědět, máš tam něco v těch botách, co by si doporučil zákazníkům typu mě, protože já makám třeba 12 hodin ve fabrice a teď těch 12 hodin ve fabrice musím stát na té tvrdé podlaze, která je betonová, tak je tam něco, co jako už trošku je příjemnější? Určitě. Je to obuv od portugalské firmy To Work For, která je zrovna, jak jsme se bavili v minulém díle, ze speciální podešví se vzduchovými bublinami. Takže to krásně, to měkčený, to, po čem vlastně člověk chodí, je vlastně ten komfort. S tím, že je to ještě doplněno o lehčí malou gelovou vložku, která je jako kdyby v oblasti paty. Tohle je obuv, která prostě, co se týče toho komfortu pro toho člověka, pro toho uživatele, na tu 12hodinovou směnu, kdy dělá vlastně na té tvrdé podlaze, je jedno z toho nejlepšího, co se na trhu nabízí. Takže 12-14 hodin pohoda v těch botách. Není problém. Další taková skupina lidí, kteří chodí do té výroby, jsme my jako ředitelé. Já jsem ředitel a teď jdu do výroby a samozřejmě potřebuju mít tu bezpečnost, chci jít vzorem, tak je něco, abych si nevzal prostě ke krásnému obleku, si nevzal takovýhle jako klicky. Je tam něco? Určitě. Jako správní ředitel si vždycky musíš podívat i do skladu a do výroby, jak zaměstnanci pracují. Takže je to taková obuv, která je, co se týče toho vzhledu, už samozřejmě někde jinde. Je to taky obuv od portugalské firmy To Work For a je s bezpečnostními prvky. Je to bota z S3, takže má ocelovou špici i planžetu proti propíchnutí, takže se vám jako řediteli samozřejmě nic stát nemůže. Fantazie. Takže v obleku hezká kužička, parádička, pohoda. No, nesmím zapomenout, a teď to bude těžké si představit, jo. Ano, Petrman, a teď přichází jako Petrmanka, dáma, slečna, a Petrmanka by si chtěla vzít taky boty, protože ve spoustě výrobních závodů fungují samozřejmě slečny, dámy, mladé paní, a ty by chtěli taky svoji botičku, a tady ty humpolácký velký boty jim asi nebudou. Je to určitě problém, protože ty boty se dělají jako kdyby univerzálně, ale máme i obuv, která se dělá přímo na dámskou nohu. Mm-hmm.
s tím, že ty boty jsou speciální v tom, že jsou uší, jo, takže samozřejmě, když má dáma trošku uší nohy, tak nemá problém s tím, že jí ta bota nebo ta noha v té botě jako kdyby lítá. Takže je to už něco uspůsobeno přímo pro dámy. Takže zúžený takový jako slim fit. Přesně Slim tak, fit. slim fit. Slim fit botička pro dámy. Fantazie. A pak mám ještě tady speciální, a to nám psal jeden zákazník. Ptal se, jestli existují boty, když teď o víkendu, protože bude krásně, a je krásně už teď, tak bude dělat něco na zahradě a bude pracovat s motorovou pilou. Tak máme tady od belgické firmy speciální obuv od SIP Protector, která je certifikovaná na práci s motorovou pilou. Je speciální v tom, že má v sobě takový ty vlákna, jak u pracovních oděvů, takže pokud se to tomu člověkovi stane, že si nedej bože zajede do té nohy, tak se tam namotají do té motorové pily ty vlákna a automaticky ji zastaví. Takže je to taková ta obuv do lesa nebo na nějakou práci třeba doma a tak dále, na řezání, takže jeden z takových těch top produktů. No tak ono je to, všichni jsme šikovní, takže z principu si jako řetězovou nebo motorovou pilu nechceme úplně pustit na nohu. A když už teda uděláme chybu, tak jsme v pohodě. Jste v pohodě. Paráda. Obuv vás zachrání. Za to Skvělý. vyřeší za vás. A potom jsem si všimnul, že tady na té výstavce si tady představil ještě produkt, který mě docela zaujal. Všude vidím tkaničky a tady vidím něco jako nějaký kolečko. Tak tato obuv je od italské firmy Panda, kterou vyrábíme. Je to speciální boa systém na utahování, když člověk už potom nechce, co se týče tkaniček, se s tím trápit a furt se zavazovat, tak si přímo takhle dotáhne s tím, že si to oddělá, přitáhne si na tu obuv a může normálně fungovat s tím, že potom samozřejmě to povolení je takhle krásné, takže taková lehčí vychytávka, odhodit tkaničky a udělat tady tohle. Já vím, že tady ten systém, že se používá na botách, které jsou pro cyklisty. Že taky, když chcete na kolo, tak jenom chcete dotáhnout, šup a jedete, že jo? Protože když je hezky, tak chcete co nejrychleji zmizet. A potom je úplně poslední dotaz, který na tebe mám. Poslední dva. Tak ty poslední dva jsou ESD. Dneska automobilový průmysl se posouvá a všude je nějaký počítač. A to ESD, jak má chránit právě ty elektronické součástky, ne toho pracovníka, tak v tom ESD máme něco, co můžeme nabídnout teda do toho kompletu ESD, aby ten pracovník měl i ty boty ESD. Určitě. Dá se nabídnout z toho spoustu, od sandálů, polobotek až třeba pokotníkovou obuv. Jak jsi správně řekl, tak ESD nechrání člověka, ale chrání stroj před elektronickými výboji, elektrickými výboji, takže té obuvi je dost. My tady za mnou máme botu, která se jmenuje Montrose, která se dělá do těchto provozů. Může to být třeba i sandál, který už je designově trošku někde jinde, takže nabídnout určitě, co máme. Paráda. ESDčko máme zmáklý. A teď, když ještě vezmu ten sandál, si takhle půjčím. Ten sandál je super, když ho chceš použít, že jo, ve vnitřních prostorách, kde je vyšší teplota. Určitě. No a teď si vem, že máš vnitřní prostor, vysokou teplotu a teď ten člověk dělá na obráběcím stroji a padá mu z toho stroje strašně moc materiálu. Co bys mu jako na to doporučil, protože tady to je zrovna, tady by mu to asi zapadalo a já bych tam nechtěl mít ty špony bych tam v tom nechtěl mít. Co bys mu doporučil, aby měl něco furt jako prodyšného, ale zároveň na ty vnitřní prostory nebo na tenhle ten typ té práce? Připravil jsem si pro vás obuv Auge, která je speciální v tom, že je jako kdyby zařazená do typu sandálu, ale je speciální v tom, že má uzavřené jako kdyby ty kanálky, takže větrá a přitom chrání právě to, co ty zmiňuješ, nějaké toho zapadnutí do nohy a tak dále, takže něco takového, sandálu. A furt je to sandál? Furt je to sandál, takový furt to jako větrá. hybrid trošku, samozřejmě ne? není to vidět, je to takový menší hybrid. Protože ten sandál, že jo, sandály každý zná, v tom jsme Češi jako takový jako docela inovátoři, že jo, máme sandály bílé ponožky, to nás každý pozná ve světě, takže sandály mají většinou díry a tady to teda furt je sandál, protože s tou polobotkou už to vypadá skoro jak ta polobotka. Jasně. Je tam taková speciální síťka, která prostě větrá tu nohu, takže chrání a dýchá. Geniální. Vlastně my jsme shrnuli poměrně dost různých skupin, které by po nás mohly vyžadovat obuv a Roman je k dispozici
pokud budete potřebovat jakoukoliv radu, co se týká právě, jak si vybrat správnou botičku, nebo abyste tam měli tu správnou kapli a další, řekněme, bezpečnostní prvky, tak Roman je k dispozici, jezdí za našimi zákazníky, takže není problém ho kontaktovat. Takže komu se líbí Roman, můžete kontaktovat Romana. Komu se líbí Petr, tak mě nevolejte. A když budete chtít ty boty testovat, tak to je další benefit naší firmy, že Roman má dispozici vzorky, takže když budete chtít ty boty testovat, tak přijdete s tím vzorečkem, otestujete mezi zaměstnancema, otestujete sami a budete vědět tu zpětnou vazbu, jestli se vám to líbí nebo ne. Když se vám to bude líbit, tak budeme rádi. Už se těšíme teď na vaše objednávky, ale každopádně děkujeme za pozornost a pro příště pro vás připravíme další z našich dílů, který zaměříme na další produktovou řadu a zase vám přivedeme dalšího odborníka. Takže děkuji Romanovi za přednášku. Pěkný den. Tak jo, mějte se hezky.